Nahrává? Nahrává. Hlavně ty keci blbý, jak neposlouchá. Keci blbý neposlouchá, interkom máš připojený jenom do helmy. No ne, tak je to dobrý. Že až se z toho posedu, tam hlavně nebylo. Neječ, jo, protože já to mám naplno ten interkom, tak abych tě slyšel. Tak do toho hlavně neječ. No, tohle nedělej. Tak, vezmeme si rukavičky. Ty oni jsou malý normálně, mně vyrostla ruka. Vyrostla ti ruka. To by asi od toho jak často onanuju. Fuj. No. Ježiš, jak ten dežo, ne? Jsem to od něj chyt, od honiče. Hele, kolik je tady ženský, já jsem žádnou neviděl. Dvě tady jste. Já nevím, jestli blondýna. Ne, to je paní od Filipa, to je právě z toho Evolutionu, co jsem zabila ta paní na té teplici. Ta spojka je úplně v prdeli, jsme se nemohli teď rozjet. Ta nevydrží dva dny. Hlavně to máme zaplacený, to je důležitý. To nám to už tak vrátí. Ale kam zmizel ten náš kolega před náma? Ten už je nahoře. Ježiš, je pitbull. No, ta spojka je docela blbá, jako. No, jsem to říkal včera už. To je blbý. Banec, Bláha, ten modrý golf je proti nám, jo. Ten červený. Ten modrý a ten červený, ty jsou proti nám. Takový plechovky. A stejný. Tak ta spojka to je pěkně v prdeli. Já mám pocit, že tady je bohužel hydraulická, takže ji nepovolím. Já bych jenom zkusil na hlavě povolit, ale to asi nedopadne. Nám nikdo poradí, ne? To nevím. Ten chytrý pán, jak tam byl. Myslíš Chamolu? By mohl. Ten na Hondy je fakt dobrý, jako to je legenda mezi stavitelema Hond. A on nemá to, co potřebuješ, tu RF? Co to chtěl? Celrixo, ne. Hlavně Chamola by za ně chtěl takový balík, že bych se nedoplatil. To je? Co? No, to bylo jako i 40, jako, za kasly. Nebo i ona se objeví v likvidaci s naším čestím. Proč já jedu před tím rychlým Nissanem? Co já vím. No, když se budeš rozjíždět takhle opatrně, tak ta spojka to možná i přežije. Což o rozjíždění, tam jde o to přeřazování. Chazení můžeš pod plynem, tohle má rovnou skříň, takže tady to není takový problém. Jdi do prdele šašku s litrem. No jo, jenomže pod plynem. Pod plynem to nepřeřadíš z dvojky na jedničku a z jedničky na čtyřku třeba. Z jaký dvojky na jedničku? Ty jsi někde udělal jedničku. My jedeme 4-5, 4-5, 4-5. Já bych se nesmál. Nechrochtej mi do toho telefonu. Teda do toho ucha. Ty vole, jděte do prdele, vole, lidí máme dost s tím poposunováním. Ty vole, hele, německý rapas. Co to je? No, ten rapid je z Německa, je to vidíš, že má německý značky. To už žlutý, jo? To jsou Němci. To je slavná německá posádka. Hele, ten prapor, jaký máme. Hezký. To tady vždycky mávali rukou, ty ve, nebo ruskou vlajkou. Ty vole. No, houpe se to pěkně, brzdy tečou, spojka nedrží. Upozornuju tě, že jestli vezmeš nějakou zatáčku, tak tě zabiju. Kde je nějaká dlouhá, třetí zatáčka, no, takhle to někam pošlem. Hned třetí. No jo, už jedu, prosím, já mám všechny problémy, jak se jdu Humberto. Spojka mě opouští, mládí mě opustilo, to už dávno teda.
Já vím. Já jenom vytral. Když jsem se proprděl, tak jsem. Jsem se z toho posral, tyva. Ani vyvětrat si nemůžu. No, tak jsme tady. Tak nás tu máte. Tak jsem na to zvědavá. No, to já taky. Hlavně prosím ty zatáčky neblbni, jo. Jo. Hlavně si to nějak přibrýpák, ne? Že to budeš mít na příště, že to neuvidíš. Já to vidím. No, já to vidím, že to vidíš. Tak. A mají nás v kuchyni. To prdele, už nám přestala držet ty ručka. Tohle nemůže dobře skončit. Tak ani špatně. No, špatně by mohlo. Ale nech toho. Mně se mlží v okno, nefuj. Nesečkuj. Pustíme si vofuk. Ale já mám nahoře děti, jo. No, to jsou vnoučata, ty se obejdou i bez babičky. Pořádně se zapři. Chlapička má, jdeme na to. Tak se držel. No, tak jsme tady. Máme klín. Jeden. Se. Úsměv, no jo, máš se usmívat. Kamerka. Usmí se tady pánovi, zamávej mu. Ahoj. Jo, tou barbore. Magore. Dlouhá co? Dlouhá sto. Ne, sto až potom se hlásí. Dobrý, jede. Hlásí. Váže. Teď jsem to dopředu. A ty jsi dopředu, ne? A ty jsi asi se rozjezdí. Pravá dvě. Tohle to je pravá dvě. Váže. Pravá jedna. Dlouhá 400. Tak, jedna. Ale jdu povím, co nejede. Je to trénink, prodáme to. Bata, dává 4. No to smí dává brzo teda jako. Váže, levá 1. Levá 1, 50. Ne, levá 1, pak až jí projedu, tak těch 50. No dobrý, tak jo. Dvojka, jo, to si měla hodit dřív. Tak ale řekni, co to jde. Dva a dvě, teď jdeme do pravý. Bata. To je to pravá 4, fuj, fuj. Jo. Dva a dvě. A ty jdeme tam blízko. A tu pravá. Ne, P4. To není P4, to je brzda do pravý 4. Aha. Levá, bude překatit. Dvě. To je tady. 50, 50, dobrý. Ale 50 mě nezajímá, to je vzdálecí natáčka. Levá 4, levá 4. Tady byla levá 4, jo? Bacha. Pravá 2. 200. Tady, levá 2. No, a dá? Levá 3. 50 metrů. Brzda. Levý. Jo, do Jo, domeček! Domeček do spora, takže nemají nějak se vrž. Opatrý. Tady je to suchý, neboj. Ne, opatrý si říkám. Pravá jedna. Pravá dvě. Levá jedna. Pravá dvě. A to je za ní? To mu budu vkázat. Uvědá, to musíš házet. Ale. Jo. A možná to mi konec. No není, tam bude ještě prvá štěrka, tak to ještě bouří. Levá, levá štěrka. To jste šli 40 zatáček, jak přijdu. Levá štěrka. Ne, tady je nějaká levá.
levá dvojka nebo něco takového. Levá čtyři. Ne, levá dvě, levá dvě. Vidím dvojku, hlasi dvou. Pak ne, to je pravá čtyři, dlouhá moc, fuj, fuj, černá svině. To je ten konec. Ne, to se bude četla. Ty vole, no to bych, ale dobrý, to bych cíp, ty vole. Dobrý, úžasný. Zajíraj, ty si jdu. Já se neptá, já jsem jsem neposílal. Ty vole, to bylo dobrý, já jsem mi ztratil půl se itineráře. No krásný, jsme lipovali šilko na dreti. Fuj. Fuj, fuj, černá zubatá chlupatá. Líbilo se mi to. No. Paráda, to jsem rád. Dobrý to bylo. Jo. To jsem šťastný. Podstatně pomalej. Cože? To já pojedu podstatně pomalej. Tak já potřebuji podstatně rychleji. Tak, vypínám kameru. Kde jsi mě připojil? Tadyhle jsi připojená, počkej, už ne, už můžeš jít.